Sázavská parkování, tady máme v podstatě 95% hotovo, jsou tam ale nedodělky, a to především v přechodech pro chodce, které ještě nejsou dodělané kvůli osvětlení, a to osvětlení bude dořešený i s plastovým označením vodorovným v dubnu, předpokládáme, příštího roku. Bohužel to prostě nešlo dořešit teďka, navíc se nám tam do toho ještě pořád motá stavba bytových domů na Sázavské, a tudíž tyhle ty části nejsou dokončeny. Proč to je takhle? Aby se lidi naučili parkovat. Jo, protože to je jako jediný důvod jsem tam... Kvůli stromům. Je to kvůli stromům, já jsem si to říkal. Jako... My tam ty stromy vlastně jsou v té výšce, když tam půjdete k tomu, tak aby jsme je zachránili, protože jinak by to jinak nešlo, tak bychom museli vlastně stromy zahrnout, což je blbost. A tudíž to přesazení už je taky jako velmi mimo. To znamená, oni vylezli už do parkování větvama, jako, kmenem. Asi bylo tak podle mě 70 čísel, že tam jsou takový járky udělané. Jsou místa, zvláště vrchní, střední části, které už jsou hodně hluboko. Každopádně ten budoucí park bude od těch parkovacích míst jakoby napojen nějak to, budou tam prostě takový jako zálivy, když to řeknu, pro ty stromy. Jo. Není to bohužel tak, jak se to osázelo, ale ty stromy jsou vitální, jedou a nechceme úplně vlastně... Ale já jsem si myslel, že to bude kvůli tomu. Nicméně určitě přijde samozřejmě klepací dotaz od někoho, kdo se neptá takhle normálně. No, je to, když to řeknu, parkování podél ulice, ano, mohlo být jednolitý, v podstatě, jako je na druhé straně, že jo, v podstatě, ale holt stromy pro nás byly priority. To spíš to bylo možná dost dobře, to bylo omlácený tam furt ty patníky úplně strašně, no, jako od těch aut si myslím. Ale málo kdo umí jako to trefit na první dobrou, si myslím. Školení asi couvačky tam bude, a to školy povinný. Můžu ještě jednu věc, ještě k té Vysocké. Sázavská parkování, tak tam už máme záliv a v podstatě děláme parkovací místa, 20 parkovacích míst. Ale dokdy to tam je? Do konce roku. Do 30.11. oficiální je, myslím, že oficiální zastavení provozu. Sázavský jsou nějaký, to nejsou rodinný baráky. Sázavská je ta páteř od mostu nahoru. Od mostu nahoru, když jdete od Fordu, tak to je Sázavská, a podél za mostem v podstatě se řeší po obou dvou stranách. Proč tam takto, když tam mají, buď jsou tam garáže pod těma barákama přeci, anebo jsou garáže na soukromých pozemcích těch lidí, to není žádný sídliště, který nemá parkování. Jsou tam bytový domy právě. No, ale ty bytový domy mají přeci svý parkování. Ale nemají, no, že nemají, to jsou jiný, máme v jiných problémech, větší problémy. A tady lezeme do prdele těm, co mají dost pražně, se tam koupí barák. Ale ono to má víc. Jestli tam vyjde, tak já nejsem proti. Ne, ono tam jde spíš o to, že dneska se to staví na ty minimální dimenze. To znamená jeden byt, jedno parkovací místo. Jo. To oni jako splnili, jo. Ale to oni splní, to jsme zapomněli. Určitě máš, myslím, nemáme jedno parkovací místo na jedno. To ne, to vidíte, tak jako tady můžou být pokojení. Jo, jakože, hele, spali jsme jim parkování dolů, to jako bez... No ne, ale že oplatím to parkování ze státního, z mýho rozpočtu. Tam, kde těch parkovacích místů není takový nedostatek. Ale ono to má víc věcí. Za první teda, jako úplně jsme zapomněli tam na návštěvnický, jo, protože prostě oni tam ty návštěvy jezdí, ale nikdo z nich se nemůže dostat zaparkovat do podzemních garáží z těch návštěvníků. Takže to je jedna věc. A druhá věc je i jakoby zpomalení ty silnice. Jestli tam nebydlí nějaký lidi z rady třeba takový, bych řekl spíš jako. Ta Sázavská už je docela daleko od ubytovaných z rady, ale... A pak máš další věc, že ještě zase, že bude se tam rozvíjet ten park, jo, takže zase i pro ten park jako to nějakým způsobem. Já jenom říkám, že jsou místní části, kde je toho parkování ještě víc. Ale je blbý, že tam žádný parkování neuděláme. No,
včera projížděl tam na kole a mám takový dojem, že tam se narazilo na to, že jsou tam stromy moc blízko. To znamená, že když se tam sázely ty stromy před 2 rokama, tak na to nikdo nemyslel, že se tam tohle bude rozšiřovat. To je takový to uvažování dopředu, že? Ano. Myslím, jak to tam je. Dětská ale ještě říct, by mě zajímalo, kdo bydlí na Vodénu, že to tam mají ve Zlatě. To je zvláště.